Ahoj, tady Packa. Já vás vítám u dnešního videa ze Star Stable. Tak, dneska tu máme aktulky a dnešní aktulky přinesly něco trošku víc, než jsem očekávala. A proto začínáme tady v Pintě, jelikož v Pintě proběhly trošku změny. Tak, jako první velkou změnou je změna tohohle schodiště, což já strašně oceňuju, protože uh, to schodiště, jak bylo takový jako točitý, trošičku dá se říct, tak uh, jako se muselo jezdit fakt jako pomalu a tohle je, já nevím, prostě strašně hezký. Jenom si teď trošku nedovedu představit ten šampionát, jestli se dá jet, jestli se to musí takhle objíždět spodem. A nebo jestli se dá jet i tu horem. <laughs> hory. Protože vím, že jsem to jezdila hodně jako těsně podél té skaly, takže to jsem zvědavá, jak to tady teď bude fungovat. Každopádně určitě je to hezká změna, mně se to líbí, to je to takhle. Jo, je to hezký. Je to moc hezký. Mně se to líbí. A teď, když, tak na tím, kou, když jsem koukala jakoby, tou cestou dolů, tak je asi lepší ten šampionát jezdit stále spolu. Uh. viděli jste to? Vy, jestli, jestli, se mi to neobjeví, tak si to když tak přetočte na tu jízdu, kdy tudy jakoby, projíždím. Protože já mám pocit, že mě se v ruce objevila namžik hokejka. Cože? <laughs> ano, lopata. OK, dobře. OK, hodně, hodně, zajímavé změny dneska. A tady taky. Mě by opravdu strašně zajímalo, co se to tu právě v tuto chvíli děje. <laughs> tak, když pomineme nový vjezd z pláže do Pinty, tak další věcí, kterou Star Stable dneska přidal, je vlastně stěhování koní. Tak, koníci byli přestěhováni z důvodu, že uh, vlastně Star Stable chtěl, aby i nestar měli možnost si koupit trošku jiné koně, než furt stále ty stejné, tak uh, provedlo změny. Tak a přesunuli vlastně Claysdala se Švédem do Dandalu, Konemaru do Birksgrange, Lipicana do Hillcrestu, Fjordíka do Vailedale, Lusitana do Perok Islandu a Teplokrevníka do Crescent Moon Village. Nechali nám tady vlastně Embermain a Hufflinga, a vlastně tady teď sem přesunuli nové koníky. A jak si můžete všimnout, tak tady máme uh, Pinta, Kvotra, máme tady Gotlandíka, máme tu Peršíka, máme tu Lus uh, Pasofina, máme tady Islandíka a Arábka. Tady je, že kolik vás to je? Zdravíme Ambru, <laughs> zdravíme Apoli... Apolinariu. ješkuji, oči jsem to málo neuměla přečíst. A zdravíme Katiu. Tak, zdravíme i Emu. <laughs> tak, další věcí, která dnes přišla do hry, je návrat Ambry a Ailey. Já doufám, že Ambru vyslavuju správně, nevím, jestli to je Umbra nebo Ambra, ale já ji říkám Ambra. Ambra s Ailou jsou tady nad pintou u majáku. A... Zdravíme Anabel. <laughs> Bože, vás tu dneska je strašně moc, ach ty prázdniny. A zdravíme i Azoru, Zdravíme i Dalmu. A je, ahoj Katy. ahoj Katy. <laughs> Ambra s Ilo jsou tady do třetího osmí a přišli i s jejich magickýma mazlíčkama. Ambra s Ilo stojí 950 starcoinů. Tak, teď už se přesuneme do Morlandu, protože další věcí, která tady je, je nová položka v bonus shopu. Tak, v bonus shopu na nás čeká krásná podsedlová dečka. Opět připomínám, že bonus shop je pouze pro hráče, kteří si zaplatili uh, Star Rider jednorázovou platbou. Čiže musíte mít ten nejdražší Star Rider, ten lifetime. A tam se na nás vzpíná zdravíme Andreu. <laughs> A zdravíme i Priscilu. Ježko, je v oči vás je dneska strašně moc v týře. Tak, a tak to vypadá nová podcelová dečka. Je opět, jakože, není vošklivá, je pěkná, ale stále mi tam chybí, já to budu pořád prostě říkat, stále mi tam chybí trošku ten uh, 3D efekt. Jo, vidíte, že je to prostě, jak nalepená, já nevím, nějaká nalepka, prostě nakreslený. Je to škoda, mohla to být hezký, kdyby to bylo. Třeba víc propracovaný. Další věcí, kterou tu máme dneska novou, jsou uh, takové novinky v nastavení. A to, že si můžete vlastně ve hře nebo při hře skrýt vašeho koně nebo sami sebe. Když přejdete do Settings a do creative, tak tady úplně dole máte skrýt vlastně uh, koně a hráče. Tady máte vlastně možnost skrýt, pokud jste, jakoby, by uh, nesedíte na koni, tak máte možnost skrýt koně odsedlaného, nebo odsedlaného, prostě na kterém nesedíte. A tady máte možnost skrýt vlastně hráče, který nesedí na koni. Platí to pouze pro vás, není to pro ostatní hráče, což je zase vlastně novinka, která je úplně, dá se říct, k ničemu. Nebo takhle, není to úplně k ničemu, je to fajn věc, pokud nejste uh, dost vynalézaví <laughs> a můžete si díky tomu natočit krásná videa. A uh, my jsme si vlastně, teď už můžu jít vlastně s naší tajností klubovou ven, uh, tím, aby jsme měli vlastně hezká klubová videa, drezurní třeba. Tak uh, my jsme natáčeli tím, že jsme si sedli na kvotra. Kvotra tím, jak má vlastně hodně hlavu nízko, tak uh, vlastně ta hlava před vámi nejde vidět. Potom jsme si nastavili vlastně tady v game kameru takhle úplně co nejblíž a dali jsme si skrýt se. Jo, neměli jsme na koni sedlo, byli jsme bez sedla a tím, že kvotr měl tu hlavu položenou nebo posazenou níž, než má ten kůň, tak jste před sebou tu hlavu koně neviděli. A tímhle stylem jsme natáčeli videa. Jsme takhle se prostě pohybovali, nebo jsme jeli takhle, a to je vlastně odpověď na to, jak vznikla naše klubová videa, kde se ptáte ty hezký záběry. A vlastně je to i odpověď na to, jak vznikly záběry teď u baronky nahoře na okruhu, když byly veřiny hry. <laughs> no a dneska si to teda skryjete a můžete natáčet takhle krásné záběry. Koukám, že mazlíček zůstal, ale když ho schováte do taštičky, tak se schová taky. A já osobně bych víc než toto, protože tohle jsme si uměli vyřešit sami, tak víc než toto bych spíš ocenila třeba možnost skrýt i ostatní hráče a zároveň nechat třeba buď skrýt úplně všechny hráče, anebo skrýt hráče, ale zobrazit uh, klub, pochopitelně. Protože takhle... Tohle to ocení jakoby třeba youtubeři, ale hráči, kteří třeba nenatáčí na YouTube a chtějí spíš se zaměřit na natáčení klubových videí, těm to ten stop upřímně moc nepomůže. <laughs> Nebo pomůže, ale pomůže jim to samozřejmě pouze v případě, že jsou někde v, v nějaké aréně a dají si očičko. Ale pokud chtějí, takhle. O, tady zdravím, Eni, Eni <laughs> to dneska strašně sluší. Ani vypadá trošku jako já proto jí to suší. <laughs> Bože to bylo, to bylo nechutný. <laughs> ale ne, mně se třeba strašně moje postavička líbí. Jo, já nevím, já prostě, když se podívám na svoji postavičku. Jsou postavičky, které uh, tady se a ah, je... zdravíme. Já nevím, jestli jsem s Andrew ještě nezdravila, ale zdravíme, Andreu. a. <laughs> Ano, Andrá je ve videu, takže Andrá vás pravděpodobně bude zdravit. A ježiši, kolik vás tu zase, Kristovi, rány je, bože. Tak, Andrá vás zdraví, a zdraví vás i Kristý a zdraví vás tady i Korin. A Katis krásně bruslí, jde ti to, Katis? Oh. Jako vážně si chci natočit hezký záběr a mám kýbl v ruce. Prosím, schovej se. Uh, dobře, já to natočím asi takhle. Natočím to s kýblem v ruce, ale natočím si hlavu koně tak, aby to nešlo vidět. Ne, já, já, já nevím, prostě... Bože, Star Stable, zase něco prostě úplně brutálně po to. Píp. <laughs> já prostě... Ty vole, kurňa. Jak to? Co s tím? Jak, jak to opravím? Dobře, můj kůň mi evidentně dává najevo, že má žízeň, tak já mu zkusím dát na. Sorry, ale nemám u sebe kýbl s vodou. Dobře. Já nevím, jak to mám opravit, ale evidentně nějak, takže to dotočíme s kýblem v ruce. Bože můj, to je... Ach, co jsem komu udělala. Tak a teď už se pomalu přesouváme... Bože, tady... Ten... Já to nemůžu že to vadí. <laughs> tak a teď už se přesouváme k takové hlavní aktualizaci dne a to jsou slavy na Andaluské koně a Lusitány. Slava na tyto plamena je 25%, což znamená, že Andal teď kono stojí 715 starcoinů a Lusitán stojí 665 starcoinů. Slevy platí pouze pro třetí generaci a pouze pro koně, kteří jsou ve hře, nikoli pro koně, kteří jsou v aplikaci. Sleva je tu do třetího osmí, takže máte spoustu času. Tak, já jsem šla původně jako prvně do Pedok Island, ale uh, tam jsem strašně na vážkách, takže jsem přes, se přesunula do Manoru. A rozhodně vím, že světlýho Lusitana nechci, ale hodně jsem přemýšlela, nebo spíš, když jsem přemýšlela, uh, o koupi, ten kýbl v, v ruce je opravdu boží. <laughs> když jsem přemýšlela, jestli si koupit koníka vlastně z Open House, a dívala jsem se na něj, tak uh, když jakoby porovnám tohohle s tím z Open House, kteří jsou si hodně podobní pro mě. Nevím, jak vám, ale vy asi vidíte vy koněři, ty změny, ale já jako nekoněk prostě tam moc jako těch změn nevidím. Uh, takže, takže mě se spíš víc líbí tenhle, ten ten s tou tmavou hřívou, s tou černou. Takže asi si koupím tohohle. a pak uh, popřemýšlím, jestli ještě nějakého Lusíka vezmu. Nicméně nemám pro něj nachystané jméno, protože uh, jsem nevěděla, jestli ho nakonec kupovat budu nebo nebudu. Ale, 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 ale. Uh, jo, jdeme dál. <laughs> Když tak na něj koukám, asi to bude spíš hřebec, než klisna, protože klisnu já už mám, a vlastně mám i hřebce. To je asi jedno. <laughs> bude to dospělý koník a trip. A bude to já vůbec nevím, co to bude. A možná mu dám jméno čistě čestnat, protože čestnat uh, koně ještě nemám. Takže kupujeme. Tak, je snad už jde k nám. <laughs> já se nemůžu pomoct, ale prostě dnešní záběry vůbec nevypadají epicky. <laughs> tak, pošleme ho do stáje a ještě se tu porozhlédneme trošičku. Protože já dlouhou dobu přemýšlela, že kdyby byly slavy na andálky, tak bych si asi koupila tohle. A možná spíš bych vzala... Oh, já nevím, bože Kriste, pane, to, co mi to děláte, ty slavy pitomí. <laughs> Toho tmavého asi úplně nechci, protože já nevím. Já většinou tak by beru spíš takový ty zajímavý koníky, nebo spíš zajímavý tohle, to zajímavý zbarvení. A to, to mi přijde... A když on je nej... Já nevím. Tak, a jelikož jsem, co se týče jmen, nerozhodná, tak jsem se rozhodla, že dám možnost vybrat jména vám. Teďkon tady vám vlastně fotky koníků, který stoprocentně chci. A, takže můžete dávat jména, když tak můžete do popisku napsat, které jméno ke komu. Jo? Stačí napsat, já nevím, úplně lajcky, uh, šedý andál, uh, jméno toto, Jo, světlej andál, jméno toto. A já si potom, než nám zmizí, tak si vyberu jméno, které se mi líbí nejvíc a pojmenuju je tak. Prosím vás, pište jména pouze, které opravdu ve hře jdou, jo, protože, protože když dávám na Instagram takhle nějaký jakoby návrhy na jména, tak uh, třeba ze 40 návrhů na jména uh, jsou ve hře funkční třeba pouze 3. <laughs> Takže uh, prosím vás, když nevíte, tak tak nemusíte za každou cenu nutně nějaký jméno napsat. Jo. Ale kdybyste třeba fakt se chtěli hodně podílet na tom, tak si můžete, já nevím, sednout a filtrovat si u nějakého toho koníka, co za jména tam jde a napsat mi potom. Potom, co se týče vlastně Lusitánů, tak uh, tam jsem hodně nerozhodná, protože se mi líbí koníci, které vám teďkon, kteří vám teď vědou zase na fotkách, ale nejsem si stoprocentně jistá, jestli je chci všechny, takže uh, když dáte nějaký super návrhy na jména pro konkrétní zbarvení, tak uh, mě tím přesvědčíte <laughs> ke koupi. a uh, vlastně nakupovačka bude záviset těchto koníků na vás, jestli... Tím, jestli výběrem jména mě přesvědčíte ke koupi nebo ne. Takže to je takové, že nechte se překvapit. Tak, ale teď už se přesuneme k poslední věci a tou je závod pro plemena. Závod pro plemena je v Riding aréně a tentokrát je to pro Andálky, Lusitány a pozor, Pasofiny. A dostaneme za ten závod 500 expů pro koníka samozřejmě. A je stejně jako slavy na koně, je tu tento závod do 3.8. Tak, já jsem si vzala tady Aira, protože už byl nasedlaný z posledního natáčení a nechtěla jsem nějak jako zdržovat. Tady je Albuška. Jasně, že to je Albuška. A, oh, my bože, Albuško. Albuška asi avkuje. Tak, tady zdravíme, o oh, můj bože, nevím koho všeho, Ellen, Nelly, uh, já přesně přes tý jména nevidím, Kristin, Soniu <laughs> prostě zdravíme všechny. Ano, jste ve videu, můžete, můžete všichni pozdravit. <laughs> oh. <laughs> tak a... <laughs> Nelly je naštvaná, je ve videu. <laughs> a zdravím Haní, ahoj Haničko. <laughs> Tak a teď už tady máme uh, poslední věc dneska a to je teda závod pro plemena a já jsem teda strašně zvědavá, co to bude, protože je to takový závod, uh, jakoby pro takový spíš drezuráčky, takže, ale asi je naivní myslet si, že to bude drezurní závod. Tak, zajedeme si ho ještě jednou, protože prostě 500 zkušeností je 500 zkušeností. A závod je zajímavý, závod je zajímavý, trošku mě mrzí, že... Uj, uh, jej, plot. <laughs> trošku mě mrzí, že je uh, vlastně omezen pouze pro plamenom. Jej, crucifix, bože. <laughs> Protože kdyby nebyl omezen pouze pro plemeno, tak bychom si ho dali třeba jako, já nevím, závod nějaký pro western třeba. To je zajímavý jenom, když je to takhle čistě pro ta drezurní plamena, nebo ne čistě pro drezurní plemena, protože mám dojem, že Pasofino se využívá i ve westernu, ale prostě Lusitán a, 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 a ten, jak se jmenuje, Andálek, tak je to takový, jakože, že bych spíš očekávala něco konečně drezurního, ale bohužel. <laughs> A zdravíme všechny, proboha živýho, já vůbec, já, já, ježíš, jak jsou ty prázdny, já vás vůbec nestíhám všechny sledovat a zdravit a vnímat. Já se omlouvám, pokud jsem někoho dneska, uh, pokud jsem někoho dneska nepozdravila, ale fakt jako je vás strašně moc, vy jste na každém rohu a fakt jako vůbec nestíhám třeba, když mluvím a jedu a na něco se koukám, teď tady dolů uh, do mýho popisku, do mých, do mých uh, vlastně, do mýho scénáře, tak vás snadno přehlídnu, takže se strašně omlouvám. No, ale z dnešního videa je to už úplně všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Samozřejmě, pokud se vám líbilo video, tak budu ráda, když zanecháte like. Pokud se vám líbí více mých videí, tak určitě budu ráda, když zanecháte odběr. S odběrem nezapomeňte na zvoneček, protože díky zvonečku vám bude chodit. Uh, upozornění, když vydáme nové video. Já moc krát děkuji za vaši podporu, mějte se krásně, ahoj!